Takže zdravím vás lidi, já jsem Zivi a vítám vás u prvního dílu z nové série na tomto YouTube kanálu z FIFA 13 v režimu kariéra, kde se nebudou nějak hodně hrát zápasy, bude to spíš jako obchodování s hráči a takové a jenom simulování zápasu. No a tak můžeme začít, dáme novou kariéru. Trenér. Já bych chtěl někoho náhodou, takže se nebudu dívat a něco vyberu. Skotsko. Tak, vyberu taky ještě něco. A ne, a to je blbé, počkat, já vyberu něco. Z Německu jsem trénoval Borussii. Tím, že v Portugalsku. Třeba Sporto bych mohl zkusit trénovat v Portugalsku. Jo, třeba. Nikdy jsem ho ještě netrénoval, zápasy hrát nebudem. A dáme, aby se neřeklo třeba poloprofesionál. Savivavé, jo. Mě na Eura. Pěkný stadion. Aktuálně jsou písky, snad tam ještě Rodriguez s Halkem jsou. Jo, to si může jít dál. Jo, takže budu se jmenovat třeba Gustav. Kašparkov. Jo. Nějaké ruské jméno, a to byl dokonce nějaký trenér. Nevím. Ne? Nevím, tak Čech. To je jméno úplně jedno. Takže... oblek, tmavý modrý. Světly podsadity. Dobré. Vlastně já budu mít tu ligu, nevím, tam budu s Benficou asi bojovat v lize. Vím. Takže pojím... Northern Internet Security. Dobré, takže bude se to jmenovat třeba... Porto. Dobré, takže... kdo tu je? Bude proti nám Sporting a Benfica, no. Sporting, to by mohli být, takový soupeři. A... James Rodriguez tu ještě je, úžasný mladý hráč, strašně talentovaný. Jsou tu na tom věkově 31, ty půjdeš se vystřídat. To je pěkné poměrně. To už jsem někde viděl. A brankář ten taky. Jako brankář vydrží dlouho, ale... A ty taky, takže... Záložníka brankáře a levé křídlo, když tak. Podívám se, co je tady. Brankář 24 let. No, já pak někoho koupím. Tak, ale Hulk, ten tu už asi není. Není Hulk, on je Hulk vlastně teďkom v Zenitu, zda se mi. Já, škoda. Kde já potřebuji jakého toho záložníka, to je ten González, že? Středáka, nejlépe pravého. No, podívám se, jak jsou tady k na tom, tak toho tam dávat nebudu, nějaký Rus. Dobré. Tento by aj ušel na to, že má 20 let. Ale ve křidlo jenom ani není skoro horší. Kelvin, tak tam máme Rodrigueze na pravém křidle. No to ne, obránce Maicon. Jak jsou na tom obránci teda? Jsou na tom dobře, že? Jo, takže ti by to mohli zůstat. Aba, ani obrázek nemá Defor. Říkat, jak jsou tu na tom? No. Statově poměrně dobře, nějaký obránce, který by byl lepší než ten aktuální, se tu tady k ten, to je pravo obranář. A ten to je mladší, ten Danilo by se mohl vytrénovat. Ještě 3 roky on neudělají dost. Jo, takže úlohy hráče, kapitán. Někdo starší, to by nebylo špatné, ten González je takový starší, takže středního záložníka
Potřebuju, no, brankaře, no. Že kdo je dobrý na penalty. Oni většinou dají toho nejlepšího, tak ale proč... James Rodriguez je lepší na penalty. Když ne o moc, tak jo, takže James Rodriguez přimáky. Na krátké přímé kopie je přesnost důležitá. Takže 83 James Rodriguez. Tak James nám bude kopat i toto. To je krátké penalty, dlouhé přímáky. Na dlouhé je taky přesnost nebo sila je důležité na dlouhé přímáky. Já bych tam dal James Rodriguez. Rohy. Někdo nízký, akorát teďko nebudu zjišťovat, kde je jak vysoký. A vlastně můžu, no. Daniela. Jak jsou? Tak. 166. Kolik má Acu, že tam je Dané. Kdybych dal to, tak se podívám, kolik má Acu. Aha, to ten Acu měl 166, jo, tak Acu bude kopat rohy. Pravý roh, nevím, proč by to měl kopat Moutinho, když tam může kopat Ato. Moutinho je na tom jak 171, no, tak Acu tam půjde. Dobré, tak skoro na všechno máme útočníky. Kapitán jako, taky můžeme dát útočníka, to je jedno, vlastně kde je kapoš. A přáteláky, no, tak uvidíme, jak se nám povede. Chci v líze zisk, to jsem čeká, vítězství v poháru a už začít se otevře přestupový trh, což je dobře. Že nějakého toho mladého do 22 by se líbil a brankář, dobré. Asi 2 mega na přestupy, to je pěkné. Courtois, ten je z Chelsea na hostování v No on je z Chelsea, že on je, vlastně není jednička v Chelsea, když je tam Petr Čech, tak ho dali na hostování. De Gea, ten je z United. Já bych koupil Ter Stegra, protože je jako... Já už jsem hrál hru a on se vytrénoval skoro na maximum. Jan Oblak, WTF? Jste nějaký Čech? Ne, Slovinec. Dobré, to já bych koupil aj Ter Stegra, protože jako on je hodně dobrý, vím, že bude dobrý. A kolik pořádnou klíčový hráč od Borussia Mönchengladbach. Tak počkat, teďko mě napadlo, nevyplatí se počkat na příští rok, skoupí toho brankařma kolik. On má 34, že? A kdyby ten... problém v obraně, ne? To byl González, ne? Byl, jo. Ještě středozáložník. Dobrý středozáložník. Záložníků je hodně i středových, jako... Skoro všichni jsou dobře i záložníci, jako Messi, Gareth Bale jsou útočníci, a jinak to jsou všechno záložníci. A většina těch záložníků jsou hodně ofenzivní z těch světových dobrých hráčů. Tak dobře, takže záložník. Eden Hazard. Mario Götze, Müller. Jo, nemám aktuálně, že Mario Götze už je zda se mi v Bayernu. Stefan El Shaarawy. Ten by se dal koupit, ale... Počkat. Za tu cenu, jako on věk dobrý, ten by vyhovoval. Ale... Který z nich by byl asi tak nejlevnější? Kolik stojí Isco? A porazit asi Šaravýho nebo Balotelliho v to soutěži o nejlepšího hráče do 22 nebo do kolika let? Já mám zbývající na... Takže maximální odhadovaná cena bych dal 22 mega. Když oni většinou chcou víc, tak jako bych to někde vzal. Millera ne, Iska, já nevím, kam se vytrénuje ten Isko, já bych nejraději vzal asi k toho buď Oscara, ale Oscar je drahý, já bych koupil i tady k Shaarawyho z Milánu, já potřebuji pravého středáka,
Dítě mám zadané, že chci záložníka, ne? No. A já potřebuji pravého středního, já potřebuji středního záložníka. Při nejlepším. Jisko tomu všemu vyhovuje. Že bych ho koupil? Jaj, ta cena. Já bych ještě počkal, na co bych ho kupoval. Já ho koupím až v příští sezonu. Teda záložníka, zatím půjdu ve set 2. Dobré. Bude to stát za to, protože on se jako vytrénuje na toho profíka. V 25 už to pode mě bude jako dobré. To jeho úroveň. Dobré, takže kolik se 60 tisíc, to je uměrné. A 4 roky, jo. Lucho González, wow. Jaj, kdybych koupil toho záložníka z těch peněz. A toho Lucho González bych příští rok prodal. Omlouvám se za střih, ale někdo mi volal, tak jo, že bych mohla jít na reprezentačního. Jo, dobře, tak už ho nechcou, takže o problém míň. Dobré. Vítej. Tak a jsem na nule, jako nevadí, ale mám opravdu talentovaného dobrého hráče, kterému věřím, že, něco, že to dokáže, něco jako našem týmu, dívej. Tak Fabiano down. Tak to bychom měli, co tu dělá Abba. Nějaké slabé, ne? Nemám někoho lepšího nahradníka, někoho. Fučíle. Dobré. Se napiju, snad vám to nebude vadit. Ale vlastně mám žízeň z toho neustálého mluvení. Tak dobré, takže 22 mega. Real chce Runyho. Manchester City chce od Dortmundu Hummelse. Vy trenérem Dortmundu v životě ho neprodám. Protože on je vlastně strašně talentovaný. Na ten jeho věk už má hodně vysoký potenciál. No a toto je náš... To je náš nahradník, nebo je i v základu. Tak se ho Borussie. Otce jsem teď koupil Marc-André ter Stegena. Tak to teď bude kupovat, no, když má tolik peněz. Takže Mangala. To je náš obránce, nevím jestli náhradník nebo aktuální, to je pode mě aktuální. Tady je soupisce, takže toho já neprodám. Jako málo prodávám poměrně, takže já to zahraju, protože vlastně tak na ten úvod zkusím, co ten tým zvládne, který tým, tady je dres, ten oba dva také modré, no. Co to je za Číňana? Gwangju FC! No, poloprofesionála, 4 minuty, budíš. Hlavně mi nepíšte, že jsem si měla dát těžší obtížnost, jako... Já nejsem moc dobrý v tom hraní, jako zápasu. Jo, tady už jsem... Omlouvám se za mírné lagy. To mi bude teďkom jenom ze začátku zápasu. Nebo ze začátku toho. Už to přestává, ty lagy. Teďkom je velký lag. Dobré. Zkusíme. No, tak to jsem se teda hned trefil moc. Dobré. Pojď. Už mi to neukazuje ten model ten. Jak se strefíte úplně vpravo? Jo,
Tak to ses moc netrefil, zkusím dát teďkom nějakou prudkou ránu. Tak to netrefím, bránu, co? No. Ale byl by to gol, no. Dobré, takže... Jo, takže... Já zkontroluji ještě, jestli zahrávám zvuk, protože ho musím nahrávat na jeden takový trapný Windows program. Super, teďkom jsem si dal... Vteřinu, nech se to obnoví. Jo, dobré. Lak. Jo. Takže jo, takže už to všechno funguje. Pojď, projdi, projdi, projdi kolem nich. Jaj, pojď, pojď, ne. Kam se střílel? Jo, aha, to vyrazil brankář. Jsem si myslel, že to nevyrazil brankář, ale že se tak netrefil. A pěkný roh. Pas první nepropalil blok, dobré, nevadí. A perfektně za krok ve vlastně 16, ale jo, už jsme zase u míče, počkej, kam utíkáš? Pojď sem. A zase jsem nepropalil blok. Pojď, pojď, dobré, pěkně. Zase ne, pojď z první. A nevadí. To je tím s Rodriguez, ne? A tak to byl tím s González. Ne, to bylo... Tím s Martinez? Ne, já nevím. Jo, tak tento pěkně zpracoval superův hráč, ale... Já jsem to získal, že jsem tam měl rovno kolem něj tři hráče a tady nějaký... Já jsem chtěl dát nízký centr... Yeah! Gól, James Rodriguez, nejlepší hráč našeho týmu, skóruje. Grandiózně, grandiózně. Se podíváme ještě jednou. Jo, krásná hlavička. Jsi se byl až za soupeřovým obráncem, ale i tak tam se dokázal strefit. Nevím, jestli je nějak dobrý na hlavičky, James Rodriguez, nedíval jsem se na jeho staty takhle. Máme 6 střel, no. Tak to byly tam ty takové, jenom ty. Jaj. Jo, penalta! Penalta! Dobré. A já jsem nervózní, jakože, i když... Jak pomalu to šlo. On to chytil! No tak... Krásně! Par excellence! Tak, toto byla střela... Sice ta penáta, jako tu jsem zkazil, to musím uznat. Dám rychle záznam a chci se na to podívat, počkat. Ne, jak jsou ten míč? Omlouvám se, že zdržuju, ale opravdu to byla... Kopnul, vyrazil. Wow, tak to... Krásně to byl zase určitě James Rodriguez, ne? I z takového střeleckého uhlu se mu podařilo trefit, no jo, no. Oni pak budou mít v velkokluby opravdu velký zájem, už teďkom po mně někdo chtěl na Juventus toho Gonzálese, nebo, já nevím. A já jsem chtěla centrovat a ono mi to už dalo, jsem nechtěla, no. Ne, James Rodriguez, já. No, naštěstí je to jenom přátelák. Tak to nebezpečně proletělo a náš brankář už to má v moci. Pěkný dres brankář má. Tak to jsem trošku nestihl, ale jo. Nešel potom, super, že je diskantní přihrávka. González nahrával Fernandovi pal. A tak to jsem trošku přestředil. Jsem nečekal. Jsem trošku přeběhnul. Budu stínovat. Tak to se mi trošku nepovedlo. Jo, je, González. A nestihl.
To je ten 30-letý, 31-letý ten González. Wow, buď. Trošku menší lagy, jak nahrávám, no. Pár... Míš má Axeon Gnam, teď ho má Kihmonim. A? Zase ho má Axeon Gnam. Dobré, teď ho má Andong Hyuk. Zajímavý soupeři, hm? Musím ho znát. Se trošku nesoustředil, jak jsem si četl ty jména. Že člověk než je přečte, tak jako... A riskantní přihrávka, ale... Obránce skvěle zatáhl. A no, to jo, se divím, že to tam prošlo. Kromě toho mého hráče, ale... A přesprintoval mě, protože ten můj má 31 také rychlejší, no. Teda také pomalejší než soupeři. Konec. Ještě ne? On to ještě nepísknul? Wow, teďkom jsem do něj narazil, jsem si myslel, že už to pískne, tak jsem nedával pozor. Yes! Marc-André ter Stegen stihl zachytit míč. No, pískne se teď, když je v tak krásném protiútoku. Opravdu stadion krásný. No, a máme tu hráče. Tak, tím se Rodriguez skoroval dvakrát po sobě a skoro je zatím 2-0. A vede FC Porto. Krásně, krásně, James Rodriguez. Centruj. A dlouhý centr. A jinak dobře se tam proběhnu. Nakonec mi to přeplo na jakého hrač, no teďkom na toho. Dobré, pojď, ne, pojď, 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 pojď. Dobré, pojď. Ne, škoda. OK. Jsem byl nějak zmaten při této obrané činnosti, ale už přicházím do protiútoku. A škoda, že se to odrazilo tak daleko, tam ten by to doklepnul. Jej, jej. A opticky to vypadalo, že už ho mám ten míč. Byl aspoň pro mě taky ono. Pojď, obtoč se, ne, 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 a škoda. Tak a pojď. To už nemáš energii, Martinez jí má ještě dost. Mhm. Tak. Teďkom jako... Mě nějak zablokovali a... Wow, soubrej. Pěkně. Hodně pěkný zkus. Opravdu, počkat, doběhu přehrávku. Projdeš? Ne, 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 to jsem hodně zariskoval. A přišel jsem o balón. Ona už od něj zase sem, Martinez ho vybojoval na zpátek, James Rodriguez, James Rodriguez. A má ho soupeř, nestihl. To je out, dobré. No. Dost přidat. No. Son Gnam. Střela pěkná, střelej z první, tak to ten brankář opravdu, zatleskat tomu, to jsem tleskal pro vaši informace, ale jako ten brankář teďkom co předvedl, tak teďkom jsem nedával pozor, zase při tom centru, nevadí.
nepropálí blok, aha, tak ani nestihl vystřelit, ale zkus, no, a je to faul. Červená! Počkat, co udělal? No jo, já vám to byla červená z toho důvodu, protože je to umělá inteligence, ten počítač, a faul zezadu je tak trošku na červenou, ale ten protihráč už nebyl u míče, takže on ho fauloval, když ten nebyl u míče, a ještě zezadu, což bylo opravdu jako hodně faul, takže opravdu jako možná to bylo na tu červenou. Tak to jsem hodně neodhadnul. A to lagování mírně mě štve, no. Tak jako když máte na liště to, co já, spuštěné, tak toto pak laguje, no. James Rodriguez. Centre. A. Běž. Škoda, že to nebylo do autu. Posiluji ofenzivu, protože Park Jung-min je ofenzivní hráč. No, nic jiného jim nezbývá, pokud chtějí s tímto zápasem ještě něco udělat, no. Wow, pěkně Marc-André ter Stegen, ale on to přestřelil. Tak za... No, to teda... Wow! Pardon, musím se podívat na... Zaznamy, takže předtím střel vlastně do prázdné baranky. A tako, ještě to bych trefil i já. No, takže hned toto. A teďkom úplně šance jak zrozená. A on zakopne, opravdu. Teďkom si mohli dát gol, dvě takové šance na gol, oni ani... Šmarja, co to dělá? Omega, to nechápu, proč tam ten obránce stál až za ním pořád. Tak to nevím, kde byla chyba na mojí straně byla chyba, jo, byla. Ale jakože v životě jsem neviděl ve FIFA, aby ten útočník běhal tak jako jen brankáře. A prodloužení 3 minuty ještě, no dobré. Že bych jim ještě střelil jeden gol. Tak jo, no. Dobré, takže vyhrali jsme 2-1, ale ten let's play bych ještě ani neukončoval, jako. Nějak mě to neláká ke konci. Jak dlouho nahrávám? 35 minut, tak ještě bych tomu tak dal, takže ještě 5 minut. Takže Real Madrid se Aguera. Nicolas Otamendi? Ten nejdůležitější hráč? No tak to je zajímavé. Kdo to je, nějaké obránce? Rodriguezové v obou týmech? Jako podle mě žádná přízeň, protože Rodriguez je opravdu časté jméno. A David Rodriguez vstřelil gól. A prohráváme 1-0. Guerrero se jim zranil, takže my jsme prohráli 2-0. Trošku fail. To jsem nečekal. To jsme hráli, počkat, teďkom to... S kým jsme to hráli, nebo to někdo z naší ligy? Asi k ne. No teďkom hrajeme s kým? Rotherham. Dobré. Atsu se trefil, výborně, vedeme 1-0. Blíží se konec prvního poločasu, Danilo stihl ve 44. minutě střelit druhý gol. Náš obránce Izmailov, další gol, 3-0, výborně.
No, dobré, vyhráli jsme 3-0, úspěch. To jo. Caballero, to je kdo? To je nějaká lama. To vypadá na nadějného hráče. Když ho chce Real Madrid. A je jedním z našich nejlepších hráčů na tomto postu. Omlouvám se za střih, jenom jsem musel zase něco uklidit. Tak, a Atletico Madrid chce Moutinho. Náš dobrý hráč, toho jim neprodám. 25 let a... Dobrý hráč, neprodám. To je Liga Portuguesa. Už se hraje Portuguesa. Aha, Guesa, jo. Můj soutěžní debut, takže hoši, vyhrajte to. Opravdu byste mě potěšili. Benfica Lisabon. Bo Lisbon, nevím, jak to tam je. Já vím, že město je Lisabon, ale nevím, jestli tam není Benfica Lisbon. Nějak za angličtinu nebo odkud se tak jmenuje. No, Estoril je z Portugalska, ten teďkom hrál někdy s Libercem. Lima střelil gol, ale Ismailov potom, a ten Ismailov vstřelí jako hodně goly. Kdo to je ten Ismailov? To je Ismailov. Nedívá se zrovna přivětivě. Ten Atsu má kolik, že ho tu mám? A nemá on Atsu. Atsu mi něco říká. Není on teď v CSKA Moskva? Tak na internetu jsem se o tom Atsuovi dozvěděl zajímavé informace, že prý on přestoupil do Chelsea, nebo tak něco. Je v Chelsea a tam je na hostování. No, já si myslím, že to ten, co byl, je v CSKA Moskva, ten hrot nebo co. Ten útočník jejich. Černý, malý. Not racist. Vlastně mu je nějak podobný. Takže, no ještě odehraju 2 zápasy a pak asi už končím let's play, takže Pacos F v 2. minutě Hurtado střelil gol, to není dobré. To mám nejlepší tým v lize, podle mě. Nějaký gol? Že by padlo? Kelvin, jo, tak aspoň remíza, jako Pacos, to bude asi nějaký dobrý tým. Otamendi, to je náš klíčový hráč, že? Tak zatím s 2 body, to jsem teda nečekal, to jsem překvapen, že to podle mě poměrně neúspěch. Tak teďkom, kdo, s kým to hrajem? S nějakým pátým. Sporting, to je taky Lisabon, ne? Rodriguez. Otamendi, Atsu, 3-1. Poměrně úspěch. Jo, takže teďkom už mám 5 bodů. Estoril teďkom prohrál, což mě překvapuje. Ale já se s váma loučím od tohoto let's playe, takže naviděnou.